Stránský. Hledá tam svého spoluhráče a je to gól! Jakub Mádlo! Další střela, která letěla z hokeje, šel vystřelit. Stránský a na Wienera! Tohle duo funguje! Čas 11. Krlický. A máme tady gól! A balonek. A Panthers Otrokovi. Mohl být připravený do další fáze sezóny a nejlépe na playoff, pozor! A vykopal, už si připisuje druhý bod v tomto utkání. 1+1, pozor! Faxa, ten nabírá hokejku. Okamžitě nabíral. Ferdana, který byl úplně osamocen a nakonec je to Ferdana Dleska. A Libere. Myslím, že se sítí gól, ale Kohout ho dokázal zastavit a tady. Plamu, ten ale jemu nesedla tato přihrávka. Teď opravdu natěsí tento balonek svojí nohou. Stránský teď na Wienera. A to Nehyla. Našel Halamu a ten našel. Marka kolem Kubička, nemá dostatečnou rychlost. Teď už ale ano. Faxa, tenhle balonek tam doskákal. A je to tady, Ferdan našel výtečně Kárníka a Liberec. Nejlépe. A tady už je o výsledek.